že ty ses smiloval nad lidstvem, když propadlo hříchu a smrti. Dal jsi nám svého syna Ježíše Krista, aby svou smrtí hřích a smrt přemohl. Ty také v nás je hřích přemožen, abychom se podobali svému vykupiteli, neboť on s tebou žije a vládne na věky věku. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hle, můj služebník dojde k úspěchu, bude povýšen, povznesen k velké vznešenosti. Jak mnozí na ním budou žasnout, neboť jeho podoba byla nelidsky zohavena. Vzhledem se nepodává člověku. On přivede v údiv mnohé národy. Králové před ním zavřou svá ústa, neboť spatřili, co se jim neřeklo. Spozorovali, co dříve neslyšeli. Kdo uvěřil, co jsme slyšeli? Komu se ukázala Hospodinova moc? Vyrašil před ním jako výhonek, jako kořen z vyprahlé země. Neměl podobu ani krásu, aby upoutal náš pohled. Neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Opovržený, opuštěný od lidí, muž bolesti, znalý utrpení, jako ten, před nímž si lidé zakrývají tvář, potupený, od nás nevážený. A přece on nesl naše utrpení, obtížil se našimi bolestmi, ale my jsme ho pokládali za zbytého, od Boha strestaného a stýraného. On však byl probuden pro naše nepravosti, rozdrcen pro naše zločiny, tížili ho tresty pro naše spásu, jeho rány nás uzdravili. Všichni jsme bloudili jak ovce, každý šel svou vlastní cestou. Hospodin na něho uvalil vinu nás všech. Byl týrán, ale podrobil se a neotevřel svá ústa. Jako beránek vedený na porážku a jak ovce, která mlčí před střihači, neotevřel svá ústa. Odstraněn byl soužením a nespravedlivým soudem. Kdo se stará o jeho právo? Vyrván byl ze země živých, pro zločin svého lidu byl ubit k smrti. Hrob mu vykázali se zločinci, posmrtný dom zboháči, ačkoliv se nedopustil křivdy, ani neměl v ústech podvod. Hospodinu se však zalíbilo zdrtit ho utrpení. Jestliže dá na usmíření svůj život, uzří potomstvo, které bude žít dlouho. Skrze něho se zdaří Hospodinu v plánu. Pro útrapy své duše uvidí světlo, nasytí se svým poznáním. Můj spravedlivý služebník ospravedlní mnohé, neboť sám ponese jejich viny. Proto mu udělím mnohé a s rechy rozdělím kořist proto, že sám sebe vydal na smrt, že se dal přičíst zločincům, když nesl hříchy mnohých a prosil za viníky. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Odezdávám se vám tvůj.
Máme vynikajícího velekněze, který prošel až do nejvyššího nebe. Je to Ježíš, Boží syn. Proto se pevně držme svého vyznání. Náš velekněz není takový, že by nebyl schopen soucit s námi slabými. Naopak, vždyť on sám byl vyzkoušen ve všem možném jako my, ale nikdy se nedopustil hříchu. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti, abychom dosáhli milosrdenství a nalezli milost, kdykoliv potřebujeme pomoci. V době, kdy jako člověk žil na zemi, přednesl s naléhavým voláním a se slzami vroucí modlitby k tomu, který měl moc ho smrti vysvobodit a byl vyslyšen pro svou úctu k Bohu. Ačkoliv to byl syn Boží, naučil se svým utrpením poslušnosti. Když tak dokonal své dílo, stál se příčinou věčné spásy pro všechny, kteří ho poslouchají. Slyšeli jsme slovo Boží. Kristus stal se poslušným až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto také ho Bůh povýšil a dal mu jméno, které je nade všecko jméno. Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Jana. Ježíš vyšel se svými učedníky za potok Kedron, kde byla zahrada. Vstoupil do ní on i jeho učedníci. To místo znal i jeho zrádce Jidáš, protože se tam Ježíš často scházel se svými učedníky. Jidáš si tedy vzal vojenskou četu od velekněží a farizeů služebníky a šel tam s pochodněmi, s lucernami a se zbraněmi. Ježíš věděl všechno, co na něj má přijít. Vystoupil tedy a zeptával se jí. Ježíše Nazareckého, řekl jim, já jsem to. Stál s nimi také zrádce Jidáš. Sotva jim tedy Ježíš řekl, já jsem to, cuvli a padli na zem. Znovu se jich zeptal. Koho hledáte? Odpověděli mu. Ježíše Nazareckého. Ježíš odpověděl. Už jsem vám přece řekl, že já to jsem. Hledáte-li mne, ty to zde nechte. Aby se splnilo jeho slovo, z těch, které si mi dal, nenechal jsem zahynout nikoho. Šimon Petr měl při sobě meč, vytasil ho tedy, udeřil veleknězova služebníka a utěl mu pravé ucho. Ten sluha se jmenoval Malchus. Ježíš však Petrovi řekl, proč meč do pochvy, což nemám být kali, který mi podal pohotec. Tu se četa s velitelem a židovští služebníci zmocnili Ježíše a svázali ho. Napřed ho vedli k Anášovi. Anáš totiž byl tchán Kajfáše,
který byl v tom roce veleknězem. Byl to ten Kajfáš, který dal Židům radu. Je lepší, když jeden člověk umře za lid. Šimon Petr a jiný učeník šli za Ježíšem. Tento učeník se znal s veleknězem, proto vešel s Ježíšem do veleknězova dvora. Petr však zůstal u dveří tentu. Ten druhý učeník, který se znal s veleknězem, vyšel tedy ven, promluvil s vrátnou a přivedl Petra dovnitř. Vrátná se Petra zeptala. Nepatříš také ty k jeho učeníkům? On odpověděl. Nepatřím. Stáli tam sluhové a služebníci byli rady, kteří si rozdělali oheň, protože bylo chladno, a pohřívali se. Také Petr u nich stál a pohříval se. Velekněz se vyptával Ježíše na jeho učedníky a na jeho učení. Ježíš mu odpověděl. Já jsem mluvil k světu veřejně. Já jsem vždycky učíval v synagóze a v chrámě, kde se shromažďují všichni Židé a nic jsem nemluvil. Proč se ptáš mne? Zeptej se těch, kdo slyšeli, co jsem k ním mluvil. Ti dobře vědí, co jsem říkal. Sotva to vyslovil, jeden ze služebníků velerady, který stál přitom, dal Ježíšovi políček a řekl. Tak odpovídáš veleknězi. Ježíš mu odpověděl. Jestliže jsem mluvil nesprávně, dokaž, co bylo nesprávné. Jestliže však správně, proč nebiješ? A náš hubat poslal svázaného k veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál u ohně a pohříval se, řekli mu. Nepatříš také ty k jeho učeníkům? On zavíral. Nepatřím. Jeden z veleknězových sluhů, příbuzný toho, kterému Petr udělal ucho, řekl. Opak jsem tě neviděl za hradě. Petr to však znovu zapřel, v tom právě kout zakokrval. Od Kajfáše vedli Ježíše do vládní budovy, bylo časně ráno. Sami do vládní budovy nevstoupili, aby se neposkvrnili, ale aby mohli jíst velikonočního beránka. Pilát tedy vyšel k němu ven a zeptal se. Jakou žalobu vznášíte proti tomuto člověku? Odpověděli. Kdyby to nebyl zločinec, nebyli bychom ti ho vydali. Pilát jim řekl. Vezměte si ho vy sami a suďte ho podle vašeho zákona. Židé mu odpověděli. My nemáme právo nikoho popravovat. Tu se totiž mělo splnit Ježíšovo slovo, kterým naznačoval, jakou smrtí zemře. Pilát se vrátil do vládní budovy, dal Ježíše předvolat a zeptal se ho. Ty jsi židovský král? Ježíš odpověděl. Říkáš to ze sebe, anebo ti to řekli o mě jediní. Pilát odpověděl. Co pak jsem já žít?
Ježíš odpověděl. Ano, já jsem král. Já jsem se narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilát mu řekl, co je to pravda? Po těch slovech vyšel zase tak židů, že řekl jim, já na ně neskladávám žádnou vinu, je však u vás zvykem, abych vám k velikonočním svátkům propustil jednoho vězně. Chcete tedy, abych vám propustil židovského krále? Oni znovu začali křičet. Toho ne, ale Barabáše. Ten Barabáš byl zločinec. Potom Pilát vzal Ježíše a dal ho zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vsadili mu ji na hlavu, oblékli ho do rudého pláště, předstupovali před něj a provolávali. Buď zdrav, židovský králi! A byli ho. Pilát vyšel znovu ven a řekl židům. Hle, dávám ho vyvést, abyste uznali, že na něm neskledávám žádnou vinu. Ježíš vyšel s trnovou korunou a v rudém plášti. Pilát jim řekl, hle, člověk. Když ho však uviděli velekněží a služebníci, začali křičet. Ukřižuj, ukřižuj ho. Pilát na to řekl. Vezměte si ho vy sami a ukřižujte, neboť já na něm neshledávám žádnou vinu. Židé mu odpověděli. My máme zákon a podle toho zákona musí zemřít, protože dělal ze sebe syna Božího. Když Pilát uslyšel to slovo, ulekl se ještě více. Vešel proto zase do vládní budovy a zeptal se Ježíše. Odpovodci! Ježíš mu však nedal žádnou odpověď. Pilát mu řekl. Se mnou nechceš mluvit? Nevíš, že mám moc tě propustit a že mám moc dát tě ukřižovat? Ježíš odpověděl. Neměl bys nade mnou vůbec žádnou moc, kdyby ti nebyla dána zhora. Proto má větší vinu ten, kdo nebyl dál tobě. Pilát se proto snažil ho propustit, ale židé křičeli. Když ho propustíš, nejsi přítel císařův. Každý, kdo se dělá králem, staví se proti císaři. Jak Pilát uslyšel ta slova, nařídil vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Kamenná dlažba, hebrejský Gabata. Byl ten příprav na Velikonoce kolem poledne. Pilát řekl židům. Hle, váš král. Ale oni se pustili do křiku. Pryč s ním, pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim namítl. Vašeho krále mám ukřižovat. Velekněží odpověděli. Nemáme krále, ale jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován. Vzali tedy Ježíše. On sám si nesl kříž a šel na místo zvané Lepka.
Tam ho ukřižovali a spolu s ním ještě dva jiné, každého po jedné straně a Ježíše uprostřed. Pilát dal také zhotovit a připevnit na kříž nápis v tomto znění: Ježíš Nazarecký, židovský král. Tento nápis četlo mnoho židů, protože místo, kde byl Ježíš ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Proto židovští velekněží říkali Pilátovi: Nepiš židovský král, ale on tvrdil, jsem židovský král. Pilát to odpověděl: Co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho svrchní šaty a rozdělili je na čtyři části, každému vojákovi jednu. Vzali i suknici. Suknice byla nesešívaná, jednou kuse setkaná od zhora až dolů. Řekli si tedy: Netrhejme ji, ale losujme o ní, komu připadne. Tak se měl splnit výrok písma: Rozdělili si mé šaty a o můj poděv losovali. Právě tak to vojáci udělali. U Ježíšova kříže stála jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učedník, kterého měl rád, řekl matce: Že
protože byl den příprav, takže mrtvá těla nesměla zůstat na kříži přes sobotu. Tu sobotu totiž byl velký svátek. Požádali židé Piláta, aby byli ukřižovaným přeraženy nohy a aby byli sňati. Přišli tedy vojáci a přerazili kosti prvnímu i druhému, kteří s ním byli ukřižováni. Když však přišli k Ježíšovi, viděli, že už je mrtvý. Proto mu kosti nepřerazili, ale jeden z vojáků mu kopím probodl bok a hned vyšla krev a voda. Ten, který to viděl, dává o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé. On ví, že mluví pravdu, abyste nimi věřili. To se stalo, aby se splnil výrok písma. Ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě v písmě se říká, budou hledět na toho, kterého probudli. Josef z Arimatie, který byl Ježíšovým učeníkem, ale ze strachu před Židy tajný, požádal potom Piláta, aby směl sejmout Ježíšovo mrtvé tělo, a Pilát mu to dovolil. Přišel tedy a sněl jeho tělo. Dostavil se tam i Nikodem, který k němu přišel jednou v noci a měl sebou směs mirhy a aloe, asi 100 liber. Vzali ten Ježíšovo tělo a zavinuli ho s těmi vonými věcmi do kruhu plátna, jak mají židé ve zvyku pokřbívat. Na tom místě, kde byl ukřižován, byla zahrada a v té zahradě nová hrobka, kde nebyl ještě nikdo pochován. Tam tedy položili Ježíše, protože u židů byl den příprav a hrobka byla blízko. Autor evangelia, které jsme slyšeli, apoštol Jan, neměl jako svůj úmysl, když psal příběh Ježíšova umučení, abychom se jenom dozvěděli, jak to bylo. On není historik, který by chtěl popsat události a dát je jednu za druhou do nějaké časové osy. On sám říká, my jsme to slyšeli v závěru dnešních paší, že je velmi angažovaný spisovatel. Že píše ten příběh proto, aby všichni, kteří ho uslyší, z něho učinili závěr pro svůj život a nechali se oslovit pravdou, která jejich život promění. A tak apoštol Jan v okamžiku, kdy psal řádky o Ježíšově učení, tak měl před očima taky každého z nás jednotlivě. A přál si, aby ta slova, která jsou zapsána na pergamen, také vstoupila do životu a srdcí těch, kteří budou tento příběh kdykoliv a kdekoliv po celá tisíciletí poslouchat, budou ho ve svém srdci rozvažovat a budou o něm přemýšlet.
měl na mysli každého z nás. A protože psal v síle Božího ducha, tak jeho psaní byla modlitba, ve které prosil, aby pravda o Ježíšovi, který na kříži zachraňuje svět a všechny tahne k sobě, jak napsal na jiném místě svého evangelia, aby to pravda se nedotkla jenom uší, ale také a především srdcí všech posluchačů. Prosil za nás, abychom, když zachytil slovo žízním, pochopili, že Ježíš žízní po naší lásce a po naší odpovědi na jeho lásku do krajnosti. Toužil, aby v okamžiku, kdy zachytil dialog mezi Marií a Janem, jsme i my přijali Matku Boží do svých životů, jako tu, která nám nevypráví příběh svého syna způsobem, který náš život změní. Když napsal dokonáno jest a vložil tato slova do Ježíšových úst, abychom my pochopili, že je učiněno všechno proto, aby jakákoliv lidská zloba a jakékoliv lidské přiklonění se ke zlu bylo slabší než to, co Bůh dokonal, záchranu člověka. Abychom pochopili, že neexistuje síla zla, která by mohla odolat síle kříže. Abychom pochopili a vzbudili ve svém srdci touhu Boha pozvat do svých životů. Amen. Modleme se za svatou církev Boží, kéž ji Bůh a náš Pán naplní pokojem, kéž ji dovede k jednotě a po celém světě chrání, abychom všichni v míru a bezpečí mohli oslavovat Boha. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi Kristu zjevil svou slávu celému světu. Chrání toto své dílo, ať pokračuje ve tvé církvi. Upevní ve víře, aby ti po celém světě vydávala svědectví skrze Krista, našeho Pána. Modleme se za našeho papeže Františka. Bůh a náš Pán si ho vyvolil za prvního mezi biskupy. Kéž ho chrání a kéž ho zachová své církvi, aby dobře vedl svatý lid Boží. Všemohoucí věčný Bože, všechno záleží na tvé vůli. Proto tě prosím, zachovej našeho papeže Františka ve své lásce, ať posiluje můj lid ve víře.
a vede ho po tvých cestách. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Modleme se také za našeho biskupa Tomáše, za všechny biskupy, kněze a jáhny a za všechny věřící. Všemohoucí věčný Bože, tvůj duch posvěcuje každého věřícího a řídí celou církev. Prosíme tě, zachovej všem svého svatého ducha, abychom ti každý na svém místě věrně sloužili skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za všechny, kdo se připravují na křest. Kéž Bůh a náš Pán otevře jejich srdce svému slovu a kéž se nad nimi smiluje, aby se z vody a z Ducha Svatého znovu narodili, dosáhli odpuštění všech hříchů a byli s námi spojeni v Ježíši Kristu, našem Pánu. Všemohoucí věčný Bože, ty svou církev stále obnovuješ, ty nepřestáváš přijímat lidi za své syny a dcery. Prosíme tě za všechny, kdo se připravují na křest. Dej jim víru, aby tě poznali. Dej jim ve křtu nový život a připoj je ke svému vyvolenému lidu. Skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za všechny bratry a sestry věřící v Krista. Kéž Bůh a náš Pán sjednotí všechny, kdo žijí podle poznané pravdy. A kéž dovede svou církev k dokonalé jednotě. Všemohoucí věčný Bože, jsme rozptýleni, ale ty nás chceš shromáždit. Jsme rozděleni, ale ty nás chceš sjednotit. Dej, ať si uvědomíme, že všichni jsme byli pokřtěni jedním křtem, že všichni patříme jednomu Kristu. Doveď nás k plnosti jedné víry a k dokonalosti jedné lásky skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za Židy, vždyť oni jsou první, kteří poznali jméno Hospodina našeho Boha. Kéž ho stále více milují a kéž věrně zachovají smlouvu, kterou s nimi uzavřel. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi slíbil spásu především Abrahamovi a jeho potomku. Vyslyš prosby své církve a dej,
srdce na tvém vyvoleném národě tvé zaslíbení naplní. Skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za ty, kdo věří v Boha, ale nepoznali jeho syna Ježíše Krista. Kéž je Duch Boží jejich světlem, aby šli cestou, která vede ke spáse. Všemohoucí věčný Bože, nejen ti, kteří tvého syna neznají, žijí před tebou podle svého svědomí a poznávají pravdu. A nám nejen žijeme v Kristu tak opravdově, abychom světu vydávali věrohodné svědectví o tvé lásce skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za ty, kdo v Boha nevěří, kéž jí poctivě podle svého poznání, aby k Bohu nakonec došli. Všemohoucí věčný Bože, stvořiteli všech lidí, ty jsi jediné dobro a jenom v tobě je pravý pokoj. Smiluj se nade všemi, kteří o tobě nevědí, a dej, ať konají dobro a přes všechny překážky dosáhnou pokoj. A těm, kdo v tebe věří, dej, ať jejich život uprostřed nevěřících je znamení tvé lásky, aby každý, kdo se s nimi setká, setkal se s tebou, pravým Bohem a Otcem všech lidí, skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za všechny politiky a státníky, kéž Bůh a náš Pán řídí jejich úmysly a rozhodnutí, aby usilovali o skutečný mír a svobodu všech lidí. Všemohoucí věčný Bože, lidská srdce i osudy národů jsou v tvých rukou. Veď všechny, kdo jsou odpovědní za společnost a stát, aby všude ve světě hájili svobodu svědomí a všechna lidská práva, aby prosazovali spravedlnost a mír a usilovali o rozvoj národů. Skrze Krista, našeho Pána. Modleme se k našemu všemohoucímu Otci za všechny lidi, kéž Bůh nedopustí, aby bloudili, kéž zažene hlad a odvrátí pohromy, otevře žaláře a rozváže pouta, kéž vede bezpečně k cíli ty, kdo jsou na cestách, a ty, kdo jsou v cizině, přivede domů. Kéž dá nemocným zdraví a umírajícím věčnou spásu.
Všemohoucí věčný Bože, útěko zarmoucených a sílo trpících, slyš prosby těch, kdo k tobě volají v úzkosti a soužení. A dej, ať všichni poznají, že jsi jim blízko, skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za lidi na Ukrajině, na Blízkém východě a ve všech válečných oblastech světa. Kéž Bůh a náš Pán obrátí srdce skupných a smiluje se nad trpícími a kéž dá svůj pokoj všem národům. Všemohoucí věčný Bože, ty maříš plány násilků a pokořuješ zlobu mocnou. Smiluj se nad oběťmi válek, ujmi se uprchlíků a schlédni nad ty, kdo jsou drženi v zajetí. Vysvoboď celý svět z rozbrojů a zmatků, abychom ti mohli v míru svobodně sloužit. Skrze Krista, našeho Pána. Na kříž, na kterém umřel Spasitel světa. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste. Na kříž, na kterém umřel Spasitel světa. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste. Letíš, na kterém umřel Spasitel světa. Klaníme se ti, Thank you.
zvedla příkaz a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš veznější dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu a zla. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista.
Skrze Krista, našeho Pána.